Takže čau lidi, já jsem tu nový na tady tom kanále. Byl bych rád, abyste dali třeba do konce tady toho měsíce aspoň 50 odběratelů a aspoň tady, aby bylo 50 lajků a jdem se reagovat na na Fyzio, jak to dělá něco Brainrot. Jo, tak já to nebudu protahovat a jdu to pustit. Otevřeli jsme hromadu Lucky Blocků ve stylem Brainrot a padlo nám něco neuvěřitelného. Takže jestli tě zajímá, co to bylo, tak se dívej až do konce. Tak jo lidi, už se nacházíme ve hře a jak můžete vidět, máme tady naše starý pety, který už jsou docela nudný, takže bychom si měli koupit první Lucky Block, ale nejdřív si zamkneme baseku, aby nám ho nikdo neukradl a jdeme na to, koupíme tenhle ten nejlevnější a může nám z něj padnout nějak asi špionýro, golubíro a nějaký 2 melounkový. Jo, Víťo, tak jo, pojďme na to, takhle si to pěkně zaplatíme. No, dobrý, na konci koupíme i tenhle ten Secret Lucky Block, který stojí 3000 robuxů. Každopádně už bychom ho tady měli mít a jdeme ho otevřít. Tak jo, jdeme, Víťo, já jsem připraven. Tak, otvíráme a co nám padne? Jo, už se to tady losuje a padl nám. Tohle to bylo úplně nejvzácnější, ne? Jo, asi jo, Víťo, máme extrémní štěstí. No to teda jo, a musím to teda mají, no. Fakt hustě. Můžeme se jít ještě za 20 sekund, až si to tady zamknem, se můžeme jít podívat k našim sousedům, jestli taky nemají něco vzácného. No jo, Víťo, já souhlasím. Dobrý, tak jo, takhle vylezeme. No, ale musíme si ještě hlídat tu naší bejsku, ať nám to nikdo nečorne, tak 5 sekund a musíme to pak jít zamknout. Upřímně by mě zajímalo, jestli tenhle čas jde nějak prodloužit. Schválně to napište dolů do komentářů lidi, protože i když jsme tu hru už několikrát hráli, tak nejsme moc zkušený. No, to je pravda. A tady, co, to nás někdo sejmul, nebo jsme se sejmuli sami? Ne, někdo nás sejmul a dokonce tady máme vlastně koupený i tyhle kobereček, takže si tady můžeme proletět a vypadá to, že nikdo tady nic moc dobrýho nemá. A tady nějaký kolo štěstí. Víťo, no tak to musíme zatočit. No tak jo, tak jdeme si to koupit, někdo nás tady mezi tím mlátí, ale ježiš, nech nás bejt ty nube, nebo na tebe taky půjdem. Jo, to je pravda, tak, ale dobrý, už to točíme, Víťo. Tak, co nám padne a 25 000, tak to je totální nuda. Jdeme se radši koupit další Lucky Block, ale nejdřív sejmeme tohodle a i ty nelez k nám k bejsce. Jo, drž se od ní pryč. Tak, dobrý, všechny. Stejně dneska nic napadne a to cítím úplně. Ale to pak kravina. Doufám, že tady aspoň bude 50 000 lidí. Tak na něj úplně čekají, Víťo, já mám docela strach. No, neboj se, tak, dobrý, zamkli jsme to a on se dostal k nám domů, okamžitě zmiz, vypadni. Jo, jdi pryč, Víťo, já se bojím. No, on tady teď může zůstat, ale nemůže odejít, dokud se to neotevře, to si děláš srandu. No tak to si ho musíme totálně hlídat a co už ho úplně chtěl ukrást. No, ale on přes tohle nemůže projít, ale, no tak zkus to ukrást, kámo. Počkej, dobrý, sejmuli jsme ho. Je škoda, že ho nemůžeme vykopnout prostě ven, to je fakt na nic, měli jsme jít radši na soukromý server. No, to je pravda, já se docela bojím, Víťo, že nám ho vezme. To teda nevezme, Fizi, neboj se, myslíš, že ho to bude furt bavit tady, když ho budeme furt mlátit do kolečka? No, já nevím, docela se bojím, že si vydrží ten časový limit. No, za 15 sekund, tak ho necháme prostě s tím vyjít ven a sejmeme ho venku až. No, já nevím, to půjde? No, půjde, tak 7 sekund, necháme ho s tím petem vyjít ven a pak ho prostě sejmeme, protože já už na něj nemám vůbec nervy. No, dobrá, tak jo, pojďme na to. Tak, dobrý, vykopli jsme ho. Ne, to si děláš srandu, on tady furt zůstal. Víťo, no tak Víťo je prostě necávka. No, ale počkej, už odešel? Dobrý, tak jo, je na čase koupit další Lucky Block a zkusil bych koupit ještě jeden tenhle a pak se vrhneme na tenhle. Tady může padnout nějaký tygr a nějaká velryba, nebo co to je. Dobrá, tak jo, pojďme koupit ještě jednou tenhle za 150 robuxů. Tak, už ho tady máme a počkej, nemůžeme tady koupit, aby jsme měli tu bejsku zamklou jakoby na díl, ale vypadá to, že to bohužel nejde. Jdeme prostě otevřít další Lucky Block. Tak, pojďme na to, Víťo. No, upřímně doufám, že to bude něco speciálního. Tak, otevírej se a doufám, že to bude hlavně něco jiného než tato. Ach jo, my máme tu stejnou znova, tak nechceme ho koupit ještě naposledy, aby nám třeba padlo něco jiného. No, asi jo, Víťo. Tak, dobrý, jdeme to koupit. Sice máme fakt štěstí, protože je na něj 30%, taky nám mohl padnout ten špionýro, na kterýho je 40, ale zase na druhou stranu, zamkneme, dobrý. Na druhou stranu nechceme mít furt stejný pety.
Jo, to je Jo, pravda. to není Dobrý, jako. vidíme a snad to teď nebude zase to samý. O, jo, dobrý, máme tady tygříka a ten vydělává i mnohem víc peněz než tato, tak jak to, že mají stejnou šanci na to, aby nám padly. Dobrý, prodáme si tady rovnou tohodle prodáme a tady máme nějaký místo na ty naše ostatní. Tak, dobrý. No a zbývá nám ještě 30 sekund a nechte tady i něco vzácného, že bychom si koupili ještě něco navíc. Můžeme koupit tohle, to je docela dobrý. Jo, tak to koupíme, Víťo. No a počkej, co se stalo? Dobrý, já už jsem se že se nám to úplně seklo a přišli bychom o něj. No, ne, dobrý, už běží k nám. No a zase tady je jo dobrý, šlo to k nám do bejsky a ty okamžitě vypadni, zase tady chceš krást. Jo, Víťo, ten je úplně neposlušný a zlej. No to teda jo, a ne, on nás zasekl a za chvíli se nám otvírá bejska, dobrý, zůstaneme radši tady. Tak, dobrý, počkáme si, pak ji hned zamkneme. Tak a dobrý je, že i ty proč nejde zamknout? Jo, dobrý, že i tyhle ty nejlevnější pety, ti za těch míň robuxů, jsou dokonce hodnotnější než tohle, co tady máme. Jo, to je pravda. No, ale myslím si, že je na čase koupit už něco dražšího, takže jdeme No, na tohle je za to není 800 robuxů. Wow, to je fakt hodně, ale Víťo, rozhodně to stojí za to. Uvidíme, co to bude. No, tak uvidíme a může nám padnout 75% na tenhle ten pomeranč a 25% na tu velrybu. A kde to máme? Máme to tady. Podívej se, to vypadá totálně hustě. To je za 15 Jo, milionů. no, těším se, Víťo, co to bude. Tak pojď, ten vzácnější. A ne, škoda, máme tady Tigrolingre frutoniny. No, Víťo, upřímně tuhle Brainrod postavu já vůbec neznám. No to já teda taky ne, ale musím říct, že vypadá docela hustě a prodali bychom ho za 7,5 milionu, což je fakt dobrý, protože my máme 23 milionů, ale necháme si ho tady, protože vypadá fakt nádherně a lidi nám ho určitě budou závidět. Jo, to si taky myslím. Upřímně na tomhle serveru jsme teď určitě nejlepší. No, můžeme se dokonce i podívat a jo, máš pravdu, i když tenhle ten má hodnotu 109 milionů a my máme jen 23, takže asi nejsme nejlepší, ale snad na konci tohohle videa budeme nejlepší, protože tyhle ty Brainrod postavičky nám vydělávají extrémně moc peněz a obzvlášť, když na konci koupíme tenhle ten Secret Lucky Block, kde nám může padnout pod hotspot, na kterýho je šance 15%. Tyjo, to bychom měli fakt štěstí, kdyby nám padl. No, Víťo, upřímně já budu A doufat. to vy Já co taky nemáte? a myslím si, že je na čase koupit další Lucky Block za 800 robuxů. Uvidíme, jestli nám padne něco jiného, než tenhle ten tygr. No, tak jo, dobrý, pojďme na to. Tak a jo, vlastně tenhle tygr, já si je spletl, oni jsou docela podobný, ale jdeme, teda nejdřív bych upřímně počkal, ať si zamkneme tu bejsku, protože přeci jen nechceme, aby... No, zatím je to jako ní, dokoukáme to a potom to vydáme. nám ho hned někdo ukradl. No, to je pravda, aby se tady zase někde číhá ten týpek, co nám to chce furt ukrást. Jo, ten noob nějaký, který nemá ani skin, ale dobrý, jdeme na to, jdeme to otevřít, Fizi, doufám, že padne ta velryba. No, to já taky, tak dobrý, už se to točí a co to bude? Ne, zase ten tygr, jo, to si děláš srandu a jdi pryč, ty nube. Jo, už je tady zase. No a máme tady ještě takhle 3 místečka, ale co bychom mohli prodat, co vydělává nejméně peněz? Bombardílo, krokodílo, no tak čus, kámo, potřebujeme prostě lucky bloky. No, to je pravda, měj se krásně. Tak a Fizi, myslíš si, že bychom měli koupit ještě jeden lucky block za těch 800? No, můžeme klidně, Víťo. No a nejdřív se můžeme kouknout tady si můžeme koupit nějaký pasti, tady potřebujeme nějaký jeden rebirth a no, je tady fakt hromada věcí a to je to, co, ne, to nic, to nemůžeme teď dát. No, dobrý, Víťo, tak jo, jdeme zase zpátky a pojďme ho tady koupit. No, ale ještě počkáme radši těch 9 sekund, aby jsme si zamkli tu bejsku, protože nám ho někdo ukradne, než to koupíme bez tak. No, to je docela na nic, že to musíme furt klikat. Nejlepší by bylo, kdyby se to fakt mačkalo samo. No to teda jo, ale to by se tady pak nekradlo a předtím jsme si nějaký pety nakradli, takže to je možná dobrý, ta hra aspoň takhle dává větší zábavu. No, dobrá, Víťo, tak jo, super, jsme tady a máme ho tamhle, tak pojďme na něj. Tak prosím, Brainrod, bože, ať je to ta velryba, ať to není další tygr. No, Víťo, já se bojím. Tak a ne, to si děláš srandu, zase tygr a nekoukej k nám. Jo, utíkej pryč. Tak jinak tě takhle, no, my tě sejmeme, my tě propleskáme tou blazeballkou jako tung-tung saur.
Jo, dobrý, už běží pryč, Víťo, dobrý, odehnali jsme ho. No, naštěstí jo, ale zase nám padl tenhle ten tygr a teď upřímně nevím, jestli koupit další tenhle ten Lucky Block za těch 800, anebo se přesunout na ten velký Lucky Block, který je totální secret za 3000 robuxů. No, Víťo, já se upřímně extrémně těším na ten za 3000, takže nejradši bych ho už otevřel. No, dobře, Fizi, tak splníme ti přání a prostě ho koupíme. Zamkneme si pejsku, máme 60 sekund a jdeme na to, lidi. Může nám padnout buď tento vypadá jak Dragon Fruit, anebo nejvzácnější pod hotspot. To Tak napadne jo, nejde. Víťo, dobrý, jdeme to koupit. Tak 3000 robuxů zaplaceno a máme ho tady, Fizi, podívej se na něj, tyjo. Já se ho úplně bojím otevřít. Já se bojím, že nám tam padne to horší a já bych nejradši chtěl fakt ten lepší. No, dobrá, tak jo, tak jo. Jo, Víťo, já se bojím ho otevřít, ale musíme to zvládnout. No tak jdeme na to a už se to točí. Co to bude? Je to tato, ach jo, ale podívej se na to, ta je totálně husa a je to náš první secret pet. Jo, no super, tyjo, úplně úžasný je, jak takhle září. No to teda jo a podívej se, už tady Noob se schovává za rohem a chce nám ho ukrást. Jo, dobrý, musíme ho odehnat, Víťo. Tak sejmuli jsme ho tam a upřímně zkusil bych ještě jednou na 6 štěstí a koupil bych ten za těch 800, protože bych fakt chtěl tu velrybu. No, dobrá, Víťo, tak jo, tak pojďme. Tak tyjo, lidi, dneska jsme tady utratili hromadu robuxů. Tyjo, doufám, že za to dáte aspoň takový 20 000 lajků, protože podívejte se na naší pejsku. To vypadá totálně hustě. Máme tady světelný brainrot gody a dokonce tady máme i tohle secreta. Jo, no ale Víťo, my to zvládneme, dobrý, tak jo, už tam takhle hezky mává. Tak čau a příštím videu se zase uvidíme.